29. ročníku největšího domácího veletrhu cestovního ruchu Holiday World se na výstavišti v pražských Letňanech účastnilo i statutární město Most. Svůj stánek mělo v expozici Ústeckého kraje. O tom, že město disponuje mnoha zajímavostmi, jeho obyvatelé vědí. Co stánek prezentoval návštěvníkům veletrhu, kteří se u něj zastavovali? Prezentujeme tady hlavně památky, jako je například Hradně Vín, přesunutý kostel na Benevzetí Panny Marie a naše dromy. Potom taky novinku Fun Park. Někteří z lidí přiznali, že v Mostě už byli a že je překvapilo třeba množství zeleně ve městě. Co tedy město sleduje svou účastí na veletrhu? Tím, že tady je hodně těch návštěvníků z té široké veřejnosti, z odborné veřejnosti, tak si můžou najít vlastně cokoliv, co se zajímá a můžou tak stát případnými zájemci, návštěvníky našeho města třeba konkrétně. A to je také logickým důvodem. Most totiž opravdu má svým návštěvníkům co nabídnout.